Zdravím rybáře a rybářky, jmenuji se Jakub Šabata alias Čaby. Rozhodl jsem se, že vám vlastně natočím takový miniseriál o feederu, feederovém chytání. Vlastně popíšeme si, co to feeder je v prvé řadě, jaký používat pruty, navijáky, vlasce nebo šňůry, hlavně jaký montáže a jak krmit, aby jsme byli co nejúspěšnější na našich feederových vycházkách. Takže dneska je díl první, to znamená, řekneme si, co to je feederový chytání, co je to feeder. Takže co je to feeder? Feeder je to moderní rybářská disciplína, metoda lovu, která pochází z Anglie. Základem feederového chytání jsou dělené pruty s barevnou špičkou, která nám značí záběr. Špičky jsou velice tenké, jemné, s malými očky a díky její citlivosti zaznamenáme každý záběr. Je to chytání na položenou, to znamená na dně, zejména s feederovým krmítkem a každý záběr, každý pohyb nám značí jemná barevná špička. Feederové špičky jsou vyráběny ze dvou druhů materiálu. Prvním materiálem je laminát. Špička je odlitá z jednoho kusu laminátu. Tyto špičky jsou velice jemné, citlivé, mají při záběru parabolickou akci. Nevýhodou laminátu je, že pro sladění vlastně s celým prutem je potřeba, aby byl konec trošičku širší. Většinou se laminátové špičky dělají do průměru 3 mm, tady na konci. Pro tenčí průměr je potřeba potom použít jiný materiál. Tím jiným materiálem je karbon, to znamená uhlík. Uhlík je mnohem jakoby tenčí, ale je tvrdší. To znamená, ty karbonové špičky nejsou tak jemné a citlivé jako laminátové a nemají takovou plynulou parabolickou akci. Ale naopak, díky tomu, že dnešní trend nebo moderní trend je chytat na co nejtenčí pruty, tak díky této technologii, tomuto materiálu se mohou dělat co nejtenčí průměry. Naše firma Moss, která vyrábí pruty pod značkou Delfin, pracovala a vyvinula kombinaci špičky, využívající kombinaci obou dvou materiálů, takzvaný glass carbon. V čem to spočívá? Spočívá to v tom, že špička je odlitá z jednoho kusu laminátu a jenom její část, zhruba polovina té špičky, odtud, kde mám prsty a tady, je omotána tenkými vrstvami karbonu. Díky tomu se mohla odlit tenká špička, která pasuje do moderních štíhlých prutů, ale zároveň udělala se citlivost, to znamená, tato špička dokonale značí opatrný záběr, využívá materiálu laminátu a pěkně se ohýbá při opatrných záběrech, ale díky vystužené karbonové vrstvě je vhodná i pro chytání v dálkách, to znamená, ona se při tom extrémním švihu, tomu hodu, tolik nerozkmitá jako klasická laminátová špička. Dalším, druhým pilířem feederového chytání jsou krmítka. Už vlastně z toho názvu feeder, to znamená krmítko, krmení, krmit, vyplývá, že tato metoda je postavená na používání krmítek a pravidelném krmení. Krmítka jsou klasická klecová, má takový košík s vlastně boční zátěží, anebo košík a zátěž je umístěná dole a v centru vlastně toho krmítka. Tyto krmítka jsou vhodná třeba pro daleké nahazování. Mají dokonalé těžiště a letí jako olovo. Co se ještě týče základního feederového chytání, tak jak už jsem řekl, používají se především dělené pruty. Bývají teda i teleskopické, ale tam není taková pěkná akce jak u těch dělených. Základem je značení záběru pomocí jemné barevné špičky a používání vlastně krmítek. Pomocí feederu, nebo feeder už se v dnešní době vyvinul tak, že pomocí feederových prutů můžete chytat jak malé drobné bílé ryby, to znamená plotice, cejnky, nějaké perlinky, skaláčky, anebo můžete se zaměřit na lov velkých trofejních kaprů, to znamená v dnešní době jsou pruty dělané i na chytání 10kg a více těžkých kaprů. Tyto pruty už jsou samozřejmě mnohem rychlejší, mnohem pevnější, zvládnou daleké nahazování s těžkými krmítky. Základem feederového chytání je samozřejmě také krmení. Nutné je pravidelně krmit,
používají se v tomu výhradně ty krmítka pro takové běžné vycházky. Samozřejmě, když budete chytat někam na velkou vodu, budete mít zacíleno chytat větší množství kaprů. Můžete používat krmnou raketu a nebo nastřelíte si krmné koule s prakem. Takže to by byl dneska takový úvod, co je to feeder, co je to feederové chytání. V dalším díle se zaměříme podrobněji na pruty. Ukážeme si, jaké jsou tam vlastně varianty prutů, s kterými jak se dá chytat a na co jsou vhodné. Tak, příštího dílu. Čau.